Naše skupina se jmenuje Rytíři Král Jana. Jsme z Ústí nad Orlicí, vznikli jsme v roce 1993. Zabýváme se 10. až 15. stoletím. Pohybujeme se různě po celé republice, od malých akcích až po městské akce ve stylu Slavnostní královny Elišky. Naše produkce je i hodně divadelní, protože chceme lidem přiblížit historii takovou, jaká byla. Vkládáme to do těch našich divadelních scén. Jsme činní v různých ochotnických spolcích, s kterými se ještě do dneška něco zahrajeme. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Vítá vás soubor pozdněgotického šermu a historického divadla Rytíři krále Jana z Ústí nad Orlicí. Podíváme se do roku 1066, bitvy u Hastingsu. Ještě nemáme. Ouzo! Stavej! Poznáváš mě? Maj, ošklivej, to bude Harry. Ty si na mě troufáš sám? Sakra, kde má? Armádo! Šutovou hradbu! Co to je? Dělá si víc! Kde jste nezapomněli? Sehnat, navrbovat, velký, silný, chytrý, bejt nemusej! Já nevěřím si v oči. Já taky ne! Tady? A tohle mě má zastavit? Budu velký dítě! Ty troufá velký na oči, pojďte! Zrybil, hej, na ně! To je ono! A dej jim tam! Nakopni ho, nakopni normálně! No, musíš to... Neboj se! Vždyť je malej! Hodinka! Ramene, ramene, ne ruka! Au! Au, mě to bolelo! Teď já a tvůj nejvyšší válečník! Co? Ha, vylez! Už tady vůbec jste? Vypadněte! Jdi. No a když mu bylo 21, námi takový urostlý mladík, tak skládal zkoušku rytířské dospělosti, která předcházela samotnému pasování. A v té zkoušce musel dvěma jiným rytířům prokázat, že z něj bude dobrý rytíř. Jeho základní zbraní, jak jsem již říkal, byl meč. Já si ho půjčím na chvíli. Samozřejmě na bitevním poli se povalovalo spousta jiných zbraní před tebou přímo, s kterými musel umět dotyčný zacházet. Slavného dne, takzvanou očistnou koupel, kdy se vlastně symbolicky smyl ze všech hříchů svého předchozího života ve jménu Boha Všemohoucího, svatého Michala a svatého Jiří. Pasuji tě na rytíře. Přijmi tyto údery, ale již žádné jiné. Vstaň. Odevzdávám ti zbroj, abys byl bojovníkem božím. Řad pasování to bylo především slavnostní opásání rytířským opaskem. Odtud tedy výraz pasování. Dále mladý rytíř obdržel meč, přilbu, ostruhy a podle některých pramenů dokonce i štít. Pokud by se v budoucnu prohřešil proti rytířským zásadám, byl by své hodnosti zbaven a krutým způsobem strestán. Jsme v Itálii, dnes tu nemáme takové parno, bude se to trošičku hůře představovat. Představte si dlouhé chodníky, podél těch chodníků vysoké domy, na těch domech balkóny, v balkónech jsou ženy a poslouchají serenády, které jim pějí chlapci nebo mladíci pod balkónem. Jak už tomu tak bývá, pod tím balkónem nemusí být právě její muž,
A teď už je na ženě, jestli ho vpustí dovnitř nebo nepustí. A protože horké počasí nám budí také horké hlavy, tak to máme spor raz dva. Signore! Signore, pojďte za mnou! No, co to je, signore? Vy jste oblečen! Signore, je to strašnějšího, jsem v životě neviděl. Signore, oblečněte se a pojďte za mnou! Rychle! Přátelé, tomu neuvěříte, co jsem právě viděl a co se mi právě stalo. Signore, kde jste honem? Signore, nejsem doma. Přijde za mnou na návštěvu. Doma je pouze moje drahá. Co udělá? Pustí ho rodit. Nejste příbuzní či jenom náhodou? Takové more si tady u nás. V tomto případě bychom se mohli nějak domluvit. Přece jenom jsme vzdělanci, jsme urození, ale děti, prosím vás, neposlouchejte. Signor, vaše návštěva u mé drahé byla tak trapná, mrňavá a skleslá, že tedy byla uražena nejenom moje čest, budiš, ale především čest a touha mé drahé. Signor, slunce nám zašlo. Provedeme to zde. Už souboj má nějaká svoje pravidla. Ale nikoli žádný souboj, já nevím, prosím vás, kdo jsem pustil. Ještě něco. Tak ho probodněte. No dobrá, tak máte pravdu, půjde o souboj, ano, tak máte, se radši uklidte, nebo na vás, tak jinak dopadne. A pane, souboj má v této době již svá pravidla. Pánové, vám chybí dva důležití lidé. A mě nic nechybí. A to sice vaši pobočníci, neboli sekundanti. Chránit mojí čest, já vám pomohu. Jednoho koně. A omluvu, hlavně tu omluvu, protože tohle, to je neslychané. Až bude trh, tak ve městě se postaví na kašnu, až tam bude nejvíc lidí a provolá. Nejsem dost schopen dostát požadavkům své milované ženy. To bychom to nebyli, když jste to slyšela, že? Tak sekundantky, za ně, jo? No za ně, ano, za ně, vy jste si... Takže spolu rozdát. Pane, vy si umíte vybírat opravdu, jako... Nože to co? Tak dobře, takže tady máme sekundantku nějakou takovou trošičku spurnou, pane. Do ní! Tak jste to... Vy už nemůžu ani mluvit. Jak jste na tom? Jste mě úplně, co jste to tam dělala? Aha, no tak výborně, pánové, to jste sáhli opravdu v právě. Takže se neomluví? Sekundátku svoji nabízím! Já bych ho propíhl. Je to, drž! Dávte mě. Hned. Máte pravdu. Signor! Děkujeme. Děkuji vám. Děkuji.